Takže lidi, já vás zdravím dnešní rád, dneska je tu zase z hororovky One-ish. Ano, dlouho video z toho nevyšlo a to, že jsem čekal na video, který mi se stříhal, nebo teprve asi možná je se stříhač, všem jsem to říkal takhle, říkal jsem všem a tak dále. Jiná nezapomeň, 31. května v Praze ve 13 až ve 14 hodin tam budu, takže doufám, že tam přijdete, aspoň někdo. A bude to v jednu nebo ve dvě. Protože tam budeme dlouho, takže můžeme se třeba někde setkat. Půjdeme někam pak do centra, do restaurace a to vy asi nebudete mít čas. A ok, takže dlouho nebyl Vanish, takže jsem se rozhodl Vanish natočit. A začne podívat na nastavení a na nastavení, jo, světla. Ok, dáme si to teďka na lepší osvětlení. A jo, tohle bychom mohli nechat, tohle nějak není problém. Jinak teďka doufám, pokud mi to půjde nemůžu mluvit, sakra. Aha, to je jako pro... Ok, tak se to nějak křištěte. Prostě... Pokud jsem neviděl, ale prostě minulý díl. Má toho tam. A jinak teďka to asi budu možná stříhat. Pak uvidíme, jestli mi bude fungovat ten program. Tak to se stříhám. Pokud ne, tak budou aspoň pár dní prej nesestřený videa, protože on to prej bude řešit můj stříhač, protože mu nefunguje jeho program na stříhání videí. No nic, ale ještě jednou se vám tady omlouvám, že nebylo dlouho video, ale určitě vyjde i z Redditu, jak z Redditu, tak i z Akinatora a tak dále. Ok, takže tady prostě máte ty, jak to můžu přeskočit. A už konečně. Ok, takže dáme play a minule jsme zjistili prostě nějakou tu věc, že se prostě něco stalo. Já teda přemýšlím. Jak bych to měl mít nastavený. Dobře. A ani zvuk. Nebo co? Omlouvám se, asi se nenastal zvuk. Jdu zase do menu, omlouvám se, já se potřebuji podívat na options a dáme trošku více na options. Nebo tak, aby to... Safe. Ok, tak bychom to mohli nechat. A jdeme přímo do toho. Doufám, že mě teďka bude slyšet. Ale jo, měl by mě přesto slyšet, doufám. Ok, HS, ok, a teďka se asi vydáme jakou cestou. Já bych se vydal tohletou cestou a rany, ok. Což díky za odpověď nějakou, abych věděl. A teďka se přemýšlím, kde můžeme, o. Hodně jste mi říkali, že se strašně moc lekám. Ježíš, tak se lekám. Ale vás třeba baví, víte co, hej? Ok, zkusíme najít zase ty pastelky. Jako v minulém díle. Nebo v minulém díle jsme něco našli. Já vím, že jsme našli hodně papírků. Ale pořád jsme nerozluštili tohle tu... O co tady jde? Takhle, o co tady jde? Ale víme, že tady je Hank a Leon, jestli se nemýlím. Nemýlím teda, pardon. Já dneska nemluvím fakt, prostě teďka nemůžem mluvit. Tam bude, ne? Já tam radši někam dál nejdu, já se trošku posunu dál. Jo, neměl bych se koukat zadu, já vím. Já nejsem. Já nikam nepůjdu. Běž pryč, je tam stanice rádia. Pil. Ani smutný mi asi mi did, nebo já nevím, didn't never, nikdy mi nikdy N
Oh no. Cože? Ipa! OK. Čos? Jdu si vzít párečky. O ne, páreček, jak si párečka. Tatara. OK, dozadu nepůjdeme. No a teď. OK, slyšeli jsme jenom tak trošku hnusný zvuk, ale tak to nevadí. Dobře, jdeme. Pokusíme se jít rovně a pořád jsme to ještě nerozluštili. Já... Jo, jasný. Nude page, ha. Asi se někomu prostě vysmívá, nebo... Hank, takže něco s Hankem. Viděli se to tam. Já fakt nemůžu mluvit v této hře, protože tady prostě tohle se mi zdá, že tady vůbec, ještě vůbec nebylo. Podle mě se ty mapy mění po pár minutách. Nebo já nevím. Už pomalu bych měl. Ne. Jako mě se tam jako popravině nechce. OK, ale nejdřív nezačneme, tak já se ještě napiju. Ne, nejsem noob. Jenom prostě potřebuji se napít, víte jak. Musím udržovat pitní režim. Tak. Podlouhém pití, nebo to podlouhém pití mléka, se nám trošku krešla hra, takže jdeme znovu. Tak krešla, nám se dalo zase na tom, na spawn, prostě jasný, bla bla bla. A doufám, že teďka už to bude hratelné. No a teďka jakou stranu teďka půjdeme, minule jsme šli tam tudy, tam to nevyšlo úplně. Ne, počkej, půjdeme tudy, jo. Jo, možná to je špatná cesta a možná ne. Kdo ví, co nás čeká a nemine. Už se než nám do písničku. Tak to je docela blbý. O, a to světlo jako svítí a podle mě když... Pardon. Když nesvítí, nesvítí, tak je to špatně. Já pokud jsem to dobře pochopil. Protože já si myslím, že prostě... OK, čau, ej, čau, ej, jo, papa, hej, papa, užij si to, tu romantickou chvíli tam já nevím s kým, ale se mnou fakt ne, já ještě na to nejsem připraven, ta připravená, já šlu na to, OK, čekuju jak v CSku, ou. Oh. Ne, tohle nemyslíte vážně. Dá se to nějak klik. Tam je jako nějaké tlačítko, mohl bych to nějak rozsvítit? OK, tak prej asi ne, prej nemůžu rozsvítit. Já vím, že se, jo, píšete pořád, že se lekám, ale to vás prej asi baví. Můžu se nějak s tím otrávit? Víš co, že... OK, asi prejde. Dobře, proč? Napište do komentářů, jakou si mám zahrát hororovku. Ta-ta-da-to-to! Ach jo, asi. Proč já si bez hraju na takový retarda? OK, nevadí. Dobrý den! Mně se trošku zdá, že mi něco dýchá. Ne jako v reálu, ale... shit. Ow. Kámo, přímo, když to... nebo říkám, kámo, OK, ale... Prostě lidi, tady vidíte to. Prostě my jsme tady v té uličce. Teďka, když půjdeme tudy.
Ať to na nás nemine. OK, zdráme. Ten mi vyskočila husina. OK, víte co? Kašlu na to. Končím s nějakým let's playem a čau. Čau, jo. Já si musím narechnout. Okej, guys, já prostě nemůžu, já prostě na tyhle hororovky nejsem. Okej? Dobře, dobře, pochopili jste to, jo? Takže příště nechci nikdy už. Už nikdy víc nebudu hrát hororovky. Nikdy víc. Okej, čus. Ano, šli jsme tam, ale já tam musím jít, protože on je tam. Kam já potřebuji jít. Dobrý, svítí tam, což je v pohodě. Teďka tady praskla... OK. Buď pojďme teďka dopředu. A my se budeme jakoby blíže dostávat dolů. Kde to nebude úplně OK. Já se teda radši čeknu. Opatrně. Opatrně. Hlavně opatrně. Jo? Musíme opatrně nějaký... Teďka... Jako, abych řekl pravdu, tak se mi vůbec za tou šipkou nechce. Pokud bych šel za tou šipkou, tak by to mohlo žít a bylo lepší. Ale... Tam byl ten, ta nestvůra, která nás asi pravděpodobně chce zabít, samozřejmě. To jsme zjistili v minulých dílech. Jo. A asi si myslím, že to nebude úplně lehké. Já si rozhodně myslím, že to bude extrémně, pardon. Extrémně těžké. Teďka buď plusem, buď sem. Tam praskal ta žárovka. A teď. Jestli jít. Tam, jak ukazujete šipka, anebo tam. Tam nebo tam. Tam byla ta nestvůra. Tady praskla žárovka. Takže vyberu si jedno z nich. Asi půjdu tam. To je feel? Teďka nevím, co je feels, to... Nevím, co je feels. Rád, já jsem pomalý. Asi pomalý. V Krikles. Nevím, co je Krikles. OK. Ve zdi. Ne. Jo. Zeď jsi moving. Resetli, co? OK, nepochopil jsem. Kde je peklo? OK. Kde peklo je? Waiter. Vodní pumpa. Místnost. Pokoj. Znova. OK, tak tohle je hodně halus. To, že tady se ptá, kde
peklo je? Water pump room again. Co znamená voda? Voda, vodní pumpa. Já nevím, jak to říct. Vodní pumpa. Pokoj nebo znova. Okay. To není úplně OK, co? OK, slyšel jsem tam někou chodit. A zdá se mi, že se dostáváme dál a dál kam... To ještě bude zajímavé. Já nevím, jestli to fakt chce ještě hrát. Jo, mám se zase zdržuju celé video. Tím, že pořád musím pít. Protože teďka jsem si přinesl tady... novou reklam samozřejmě. Mléko. Stejně tady není kamera, takže... Ha, takže nikdo nemůžete napsat, že to je reklama, jo? Nepíšte prosím vás hashtag reklama, ne, prosím vás, ne, děkuju. Tak. Jiná bude i reakce na moje stará videa. Něco jsme našli. Našli jsme nějakou továrnu neboli místo, kde asi pravděpodobně to bude very very hard. Našli jsme nějakou továrnu. Já s tím fakt můžu jebat, cože? OK, víte co? Pojď se mnou, jo? Pojďme na romantickou cestu nebes. Nebesem a parkem, teda co? OK. Radši ty moje věci, radši dáme pryč. To, ne, OK. Mám vzít ty pastelky. Máme pastelky. A co s nimi pastelkama můžeme dělat? Můžeme se s nimi rozsvítit, ale dál to už je docela hard. To nám poskytne. OK, tak já jsem omlouvám se, prostě já se strašně soustředím, abych se někam dostal. Já už mám husinu! Proč mi za... Ne. Tohle tady nebylo. Teď buď je za mnou, anebo přede mnou. Buď je za mnou, anebo přede mnou. OK, víte co, rašlím to. Jo, si myslím, že... Víte co, já tady budu. Víte co? Víte co, já tady zůstanu. Párek třeba, že by tady byl někde. OK, proč jsem teďka chvilku nemluvil a... Já jsem select teďka toho. OK, nějaký two feels I like. OK.
že jdeme a nemáme tušky na rozsvícení, nevím jak, proč jako mají svítit tušky, ale tak dobře, teďka jsem se do toho zamotal. A pokud samozřejmě máte halus z... To jsem měl říct na začátku, že správně byste na to měli koukat, pokud máte dobrý žaludky a hlavně, že se nebojíte večer. Ok, tady chvilku zůstanu. A tady bych to ukončil. Fakt tady bych to ukončil, protože... Ano, nebylo to úplně záživný, já jsem se skoro lek. O mě skoro je vůbec, jo. Příště se neleknu, jo? Lidi, napište, jestli se neleknu. A pošlete mi nějakou, prosím, do komentářů nějakou hororovku. A nehrajeme pořád jenom Vanish. To je ode mě dneska všechno. Já děkuji, že jste si užili dnešní hororovku. A u nějaké další hororovky zase se... U nějaké další hororovky uvidíme a zase někdy. Já se s váma pro dnešek rozloučím. A zase někdy. Ahoj. Budu rád za každý like, odběr a sdílení. A já se s váma pro dnešek rozloučím. A což jiného než... Ahoj!